Výsadkáři jsou elita armády, o tom není pochyb. A právě proto jsou podmínky výběrového řízení velmi tvrdé, ať už jde o profesionální složky nebo aktivní zálohy. O tom se na vlastní kůži ve svých skoro 44 letech přesvědčil i náš redaktor Bohuslav Štěpánek. Přijímacími testy u 4. výsadkové roty aktivních záloh v Rudimi sice úspěšně prošel, ale jak sám přiznal, sahal si až na dno svých sil. Je to pestrá směsice uchazečů, ale všichni mají silnou motivaci. Určitě bych chtěl patřit k elitním jednotkám. Jako pokud vstupu do zálohy, tak ne někam jako řidič, ale chci být u těch nejlepších a chci se učit nejlepší. Dělám extrémně překážkový závody, takže to beru spíš jako trénink, ale samozřejmě bych chtěl v budoucnu pracoval pro armádu. První je silový test. Kliky a sedylehy na čas a hrazda. Za 20 chybů se asi nemusím stydět. Mohl si každý vybrat, jestli dělal chyby anebo kliky se sedama lehama. Potom jsme měli ten běh. A potom máme za sebou běh s kládou 5 kilometrů. To bylo asi to nejhorší zatím, co jsem v životě zažil. Bál jsem se, že z toho vyletím a bál jsem se, že bych to nechal zbytek týmu. 5 kilometrů s kládou, 5členým týmu. Zůstali jsme jenom 4, jeden odpadl a bylo to fakt maso. Hrábnul jsem si na dno. Všichni jste si hráli na individualistu. Je špatně. To tady nechcem. Od toho tady nejsme. Chrudím je o tom, že funguje jako v družstvu. Fyzicky dorazilo 24. Po prvních disciplínách, prvním sítu, po fyzickým rozřazovacím testu vypadli další lidi. Následují další běhy se zátěží i bez ní, překážková dráha a k tomu psychotesty. Ve hře zůstává i 55letá Dana, která se zatím ze všech žen dostala nejdál. Jako ten kopec jsem byl fakt strašnej. Věřila jsem si na takový ty fyzický testy na začátku, to jo. Vůbec jsem si nevěřila na bazén. Přitom musí plnit mužské limity. Neexistuje slabý článek, zdaleka ne každý uchazeč to zvládne. Bývá to kolem 60% těch, který začnou. To znamená, když dneska začalo 24, takže se začínáme blížit tomu procentu, který dokončí. Po 4 hodinách spánku vyrážíme na trasu 25 kilometrů s 25 kily na zádech, jen s mapou a čelovkou. A na závěr běh se zraněným na nosítkách. To už vážně melu z posledního. Odměna pro 13 úspěšných, pocit a vědomí, že můžeme sloužit u těch nejlepších v české armádě, a to stojí za 2denní očistec s heslem Pot šetří krev. Pro televize Barrandov Bohuslav Štěpánek.